Včera vláda rozhodla, že odtajníme materiál dodaný vládou právě v roce 2022, konkrétně se jednalo o 4 kusy letecké techniky, 38 kusů tanků, 55 kusů bojových vozidel pěchoty, 5 kusů průzkumných chemických vozidel, 47 kusů automobilů, 13 kusů samohybných kanónových houfnic, 27 518 kusů nábojů pro dělostřelectvo, 12 kusů raketometů, 4 900 kusů raket pro raketomety, 8 022 kusů pancéřovek, 128 kusů minometů, 17 400 kusů min pro minomety, 291 kusů protiletadlových prostředků, 30 025 kusů ručních střelných zbraní krátkých, 11 233 kusů ručných střelných zbraní dlouhých, 4 263 000 kusů nábojů pro ruční střelné zbraně. Dále to byl vojenský zdravotnický materiál, dále to byl materiál radiační, chemické a biologické ochrany, dále to byla vojenská výstroj, dále to bylo PHM, náhradní díly, přepravní a ostatní materiál. Každá věc byla daná vždycky po velmi důkladné a zralé úvaze, jestli to má pozitivní vliv pro naši obranu, jestli nás to jakkoliv neoslabuje. Tohle si myslím, že je něco, v čem opět Češi ukázali, že se trošku možná vymykají některým klišé, které o nás možná ve světě někdo říká a někdy si myslíme i my sami, že některá klišé o nás platí. Myslím si, že jsme tím překvapili úplně všechny, včetně sami sebe.